Dobrý den, milé dámy a pánové, vítám vás u dalšího z webinářů z dílny Národního pedagogického institutu, respektive projektu SIPO. Dnes jsme se sešli k tématu metoda nácviku sociálních dovedností, spadajícího pod kabinet společenskovědního vzdělávání. Webinář si pro nás připravil pan Pavel Motička a já ho zde vítám. Dobrý den, pan Motičko. Dobrý den, zdravím vás a máme pro vás překvapení. Musím také pozdravit naše další dva milé hosty. Jsou to vaši studenti, respektive student a studentka. Já tady vítám slečnu Veroniku Motičkovou. Dobrý den. A také pana Prokopa Jánského. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Je to moc milé vidět vás v živém vysílání webináře. Vy jste oba dva z arcibiskupského gymnázia v Kroměříži. A já na úvod, než vám všem třem předám slovo, tak řeknu ještě několik stručných slov o autorovi dnešního webináře, panu Motičkovi. Vy působíte, jak už tak nějak implicitně zaznělo, na arcibiskupském gymnáziu v Kroměříži, kde vyučujete základy společenských věd, náboženskou a etickou výchovu a býval jste i výchovným poradcem do doby, než jste se stal zastupitelem místostarostou Kroměříže. Krom toho jste absolventem studií v oboru psychologie na Univerzitě Palackého a oboru psychologie, sociální politika a práce na Masarykově univerzitě. Kromě toho jste vystudoval také obor teologie na Univerzitě Palackého a pedagogiku na Univerzitě Karlově. Je nám potěšení, že jste i členem Národního kabinetu společenskovědního vzdělávání v projektu SIPO, ale vaším tématem, vaší, tak říkajíc, parádní disciplínou je etika, etická výchova. Předpokládám, že to je i to, k čemu vedete svoje studenty. A já, když jsem si pročítala vaše texty a říkala jsem si, dobře, dnes bude nácvik sociálních dovedností, Motička se věnuje etice, tak mě napadla takový absurdní dotaz, jestli může být sociální dovednost neetická. No tak sociální dovednost může být neetická. Typický příklad, já si myslím, že ve školách dost se řeší problém drobného podvádění a svým způsobem je to o spolupráci, je to o různých sociálních dovednostech, takže proto my se snažíme ještě doplnit ten rozměr těch etických cností. Dřív jsme to brali jako něco, že je to skryté kurikulum, ale myslím si, že v současnosti je potřeba o tom velmi explicitně mluvit, protože myslím si, že taková ta senzitivita k nějakým těm etickým hodnotám se podle mého názoru tak jako by trošku smazala. Takže nejen sociální dovednosti, ale také cnosti, to už se vracíme někam až do antiky, ale vy se k antice asi vracíte rád, jak jsem pochopila z vašich textů. Tak my se budeme těšit na ukázky nácviku sociálních dovedností, tomu se teď budeme věnovat následující hodinku. A to už je ode mě opravdu všechno. Já vám všem popřeji hezký poslech a předávám slovo panu lektorovi a jeho dvěma hostům. Já jsem zvolil vlastně ten podtitul nácvik sociálních dovedností, ale dali jsme k tomu ještě na etických cností, a protože my, když jsme připravovali, dávám pak veškeré odkazy na materiály, které najdete volně dostupné na internetu, které jsme vytvářeli, učebnice pro základní školy o etické výchově, audiovizuální pomůcky a tak dál. Odkaz je jednoduchý www.etickavýchova.cz a tam se můžete prohrabat skutečně spoustu materiálů. A já bych se chtěl zaměřit na to, že při jednom vytváření právě, když jsme natáčeli empatii, tak jsem vlastně zjistil, že je tam takový příběh o tom, jak holky najdou peněženku a ta peněženka někomu evidentně patří a oni si všimnou, že tam někdo tu peněženku hledá. A právě ta empatie, která se dá skutečně lépe uchopit než třeba nějaká poctivost a tak dále v tom nácviku, tak vlastně díky empatii, že se vžijí do toho, že někdo tu peněženku bude potřebovat, tak vlastně dojde k navrácení peněženky. Takže proto je to o nácviku sociálních dovedností, na to máme nějakou metodiku, kterou vám představím, a ty etické cnosti se snažíme v tuto chvíli nějakým způsobem zpracovávat. Spolupracovali jsme, rád by na něho vzpomenul, s panem profesorem Sokolem. A v podstatě jsme vytvořili takové 11. téma, vysvětlím, proč 11. téma později, a o tom, že vlastně ty etické cnosti jsou jakoby tím směrem k
ke kterému směřuju. Jak už jsem předeslal, dá se spolupracovat pro to, abych podváděl, ale to samozřejmě, jako o to nám samozřejmě nejde. Já bych začal tím, že v podstatě my se setkáváme v dnešní době s tím, že je reforma a když budou disponibilní hodiny, tak se dostáváme k tomu, že se disponibilní hodiny dají českému jazyku, matematice, cizím jazykům. Já toto nechci vůbec pochybňovat, ale v podstatě chtěl bych na začátku takovou nějakou trošku argumentaci, protože předpokládám, že kdo se tady dneska přihlásil, takže jsme přesvědčení vlastně, že sociální dovednosti do školy patří, ale v podstatě jenom takovou argumentaci. A když jsem studoval doktorské studium na Karlově univerzitě, tak přijel americký futuropedagog a položil nám otázku. Říká, máme tady náš letopočet rok 0 až rok 2023 a říká, zkuste mi dát vyrovnat tu nakloněnou rovinu, co se týče objemu změn, to znamená, kde je zhruba polovina vlastně těch změn, jestli je to v roce 1000, nebo je to někdy později, nebo dříve. Co si myslíš ty, Prokope, kde bude tak polovina změn od roku 0 do roku 2023, které vlastně ve společnosti proběhly? Jako, já bych to asi vzal nějak matematicky, že to bude asi uprostřed někde toho, někde jakože taky asi nějaké třeba kolem 14. století. Tak dobře, takže 14. 15. století typuje Prokop, co Verčo ty? No tak já bych to naopak posunula někdy kolem roku 2000, protože podle mě takové ty nejzávratnější a nejdůležitější okamžiky pro nás, jako pro dnešní lidi, se staly kolem toho roku 2000, vynalezení internetu a další věci, které patří do naší moderní doby, takže já bych to těžiště posunula určitě blíž tomu našemu letopočtu. Super, takže děkuju za názory. Je to skutečně, jsou to nějaká 90. léta 20. století. To znamená, že my si musíme uvědomit, že vlastně v dnešní době žijeme v období obrovských změn a vlastně za posledních 30 let se odehrálo tolik změn, co za posledních 1990, předchozích 1990 roků. On ten americký futuropedagog to tam měl všechno prostě vyčíslené a tak dále, takže mu můžeme vlastně věřit. Ale dal jsem tu ještě jeden graf, nakreslil tak trošku uměle, ale v podstatě on říkal, že vlastně ty změny se ještě zrychlují, to znamená věda a technika roste tou exponenciální řadou, když to vlastně kultura, kam patří i vzdělávání, roste řadou lineární a v podstatě ten prostor, který se tam neustále zvětšuje, tak je takzvané kulturní zaostávání, tak on to vlastně nazval. Takže jsme schopni například už dneska, to už asi 20 let, co tady máme vlastně autonomní vozidla a automobily, ale stále nejsme schopni dát do provozu, protože nemáme zákony, které by to vlastně jakým způsobem upravovaly. A co z toho vyplývá pro vzdělávání? Ve vzdělávání z toho vyplývá to, že my připravujeme žáky. Já na střední škole mám výhodu oproti třeba učiteli na základní škole, že my máme připravit žáka na jeho život. A u mě to bude třeba, když je teďka jako tady Verča s Prokopem, 4 roky, ještě středně o 3 roky, střední škola, 5 roků vysoká, takže za 8 roků přijdou vlastně do toho skutečného života. Vy, kdo jste ze základky nebo dokonce z mateřské školy, tak v podstatě ta doba je ještě daleko delší. A my si musíme s pokorou skutečně uvědomit, že my nevíme, do jaké doby vlastně dneska vzděláváme a vychováváme naše žáky a naše studenty. A toto je jedna z věcí, že vlastně hledáme něco, co vlastně prochází napříč. To, že budeme nějaké informace učit, tak je super, ale informace dneska strašně rychle zaostávají a prostě zastarávají. Tak. A co ale podle mého názoru zůstává, tak jsou právě sociální dovednosti. Sociální dovednosti tady budou vždycky, člověk je bytost společenská. A proto třeba to, že se zaměřujeme na sociální dovednosti, tak může být jedna z věcí, která vlastně způsobuje tu přípravu vlastně našich dětí, našich žáků, našich studentů do budoucího života, který skutečně my nedokážeme vlastně nějakým způsobem předjímat. Tady jsem jenom, já vždycky se snažím dát nějaký vtípek, ale moji studenti říkají, že jsou docela trapné.
tak ale tady prostě vidíme, jo, vlastně to srovnání. Možná někteří jako tak jako ze slzou v oku vzpomínáme, jaké to bylo super, když my jsme byli mladší, někde třeba ještě před revolucí a dneska, že jsou pořád na internetu, ale to je prostě život. No a tady je to, co možná, že někdy se s tím taky už setkáváme ve škole, kdy vlastně ta klasická komunikace je o tom, aby jsme si to přečetli někde na sociální síti. Já jsem ještě chtěl jenom připomenout, že současná reforma, že ve své strategii 2030 vlastně mluví o tom, že vlastně máme vybavit, jo, vlastně naše žáky a studenty základními a nepostradatelnými kompetencemi, motivovat jedince, aby využil svůj potenciál ve prospěch jak svého vlastního rozvoje, tak s ohledem na druhé a ve prospěch rozvoje celé společnosti. Takže tady hned v té základní filozofii strategie 2030+ jsou vyloženě vlastně zmíněné sociální dovednosti. Dneska jsem měl seminář pedagogiky pro svoje studenty, kteří jsou ve čtvrťáku. Všichni ze semináře se hlásí na pedagogické fakulty, tak jsem je neodradil. Je jich teda jenom ale 12 ze 120 studentů, ale myslím si, že je to pěkné číslo. A tady právě je to vlastně ze školského zákona a probírali jsme teda středoškolské vzdělávání, protože jich se to teďka týká maturitu a tak dál. A v podstatě tady, když se podíváme, tak i v zákoně je vlastně řečeno, že vlastně rozvíjíme vědomosti, dovednosti, schopnosti, postoje, hodnoty získané v základním vzdělávání, důležité pro osobní rozvoj jedince a tak dále. Měli bychom upevnit hodnotovou orientaci, měli bychom vlastně vytvářet předpoklady pro plnoprávný osobní a občanský život, jo. A tak dále, celoživotní učení, o tom se neustále bavíme. A právě jedna ze studentek si tak jako postěžovala, že jim moc mrzí, že na té střední škole právě třeba nebylo naplněné, že vlastně se necítí ona, že by se vytvořily předpoklady pro plnoprávný osobní život, že by právě přivítala nějaký osobní rozvoj a tak dál. A to je vlastně všechno, co vlastně směřuje k tomu, k těm našim sociálním dovednostem. Já bych se zeptal neprve Verči teďka, co ty očekáváš vlastně od vzdělávání ve škole? Jako co bys jako přivítala, co ti případně chybí? No tak tím, že studuju gymnázium, tak je určitý předpoklad, že půjdu na vysokou školu, takže určitě to vzdělávání po stránce vědění a informací ve všech směrech, ať je to matematika, která mi třeba nejde, nebo jiné předměty, které mi jdou více, ale potom určitě i nějakou průpravu na komunikaci s lidmi, nebo jak pracovat s ostatními, nebo jak se s tím bavit, což právě bereme v té pro sociální výchově, nebo teď už ze sebe. A více se zaměřit i na tohle, a to mi občas přijde, že je trošku opomíjeno, že ty informace a to vědění, které nám třeba v budoucnu nikdy k ničemu nebudou, teda ne většina, ale některé třeba ano, tak jsou upřednostňovány před tím, před tou komunikací a před běžnými potřeby života, takže to mi občas chybí, že ty informace jsou tak upřednostňovány a není navštěpováno víc to, co budeme používat v budoucnu každý den. Tak možná toto. Děkuju. Co ty Prokope, co ty třeba chybí ve škole pro život? Nebo... Jako, já si upřímně myslím, nebo mě trošku chybí ve škole to, myslím, že se to snaží jakože ne zachránit, ale nějakým způsobem připravovat právě pro sociální výchově ten vlastně ta komunikace, nebo nácvik nějaké komunikace, nácvik nějaké vyjadřování svého postoje a třeba i nějaká diskutace mě chybí jakože ve školství, že vlastně my třeba jsou jakože prezentace, jsou nějaké referáty a tak, ale já bych třeba ve školství uvítal, nebo v některých předmětech bych uvítal třeba obhajobu názorů a obhajobu vlastně toho, za čím já si stojím. A třeba vím, že pak ve třetíku nás vlastně čekají v seminářích potom seminární práce a chybí mi tam vlastně to, že to je částečná příprava na tu vysokou, ale ještě bych tam třeba uvítal to, aby to bylo úplně konkrétní, tak aby tam třeba byla obhajoba té seminární práce. Ale to už jsou jakože
samotné jakože dílčí věci. A právě souhlasím s Verčou, že někdy jsou jakože upřednostňovány ty vědomosti a ty věci, které člověk možná použije v životě, ale ne tak často jako ty důležité, které používá každý den. Takže ještě víc se zaměřit na ty každodenní věci. Děkuju. Jako je super, že vlastně myslím si, že když mluvíte se svými studenty, žáky, tak určitě asi ta odpověď je obdobná. Nicméně je potřeba hledat, jakým způsobem ten prostor vytvářet. Jo? Že svým způsobem nějaký prostor máme v rámci našich školních vzdělávacích programů, teď po reformě se možná, že ještě více ten prostor rozváže. A já sám u sebe vidím, že vlastně nechat se strhnout určitým informacím je pro mě jednodušší, než právě vést nějaké reflexe, nácviky sociálních dovedností, kdy ten výsledek není úplně tak jistý, pokaždý je jiný, stojí to strašně moc času na přípravy. Asi každý, kdo tady v této oblasti se nějak realizujeme, tak prostě víme, že skutečně je to velmi náročné. Já bych jenom tady chtěl odpovědět na jednu otázku. My se bavíme o tom, jestli nácvik sociálních dovedností by měl být ve škole průřezově anebo samostatný předmět. Já osobně to přirovnávám k českému jazyku. Český jazyk bychom měli učit průřezově. Je to o vzoru každého učitele, jak jazyk používáme a tak dále a tak dále. Ale přesto máme vlastně hodiny, které slouží k jakémusi zvědomňování těch věcí, které v podstatě ten žák zažívá. A já to tak stejně vidím u nácviku sociálních dovedností. On je totiž velmi, velmi časově náročný. Já vám ukážu nějaké aktivity, sami žáci to okomentují, protože některé aktivity jsme stihli ještě projít. A v podstatě žák potřebuje prostor, protože samotná aktivita by byla jenom hraním si, ale oni potřebují ty věci reflektovat, vytvářet nějaký aha efekt a tak dále. A já si myslím, že pro žáka je důležité, aby zde byl, a já bych to teďka jakoby zjemnil, nám se podařilo ve škole prosadit samostatný předmět v prváku 4. gymnázia, dvě hodiny v prvním pololetí jsou tedy věnovány nácviku sociálních dovedností etických cností. Je zde zhruba 200 škol, o kterých my víme, v rámci etické výchovy najdete to zase na stránkách, které se to několikrát objeví. Jsou školy, které nějakým způsobem takový předmět zařadily. A jsou zde samozřejmě další projekty, jako je osobnostní a sociální výchova, a charakterová výchova a tak dále, kdy prostě víme, že ve školách se ten prostor našel. Možné řešení taky je, že vlastně v rámci našeho předmětu, ale přimlouvám se za to, že jakoby vlastně vyčleníme nějak čas. I ten žák prostě ví, že přicházím do té hodiny a je už nastavený pro tady ten nácvik sociálních dovedností. Jsou to nějaké moje zkušenosti a prostě přimlouvám se za to, že ano, průřezově máme tady školu, třeba základní škola Integra na Vsetíně, základní škola, která vlastně integrovala tady ten nácvik sociálních dovedností do různých předmětů a tak dále. Doporučuji navštívit jejich stránky, pokud vás to zajímá. Ale přitom pořád narážíme, když spolu komunikujeme, že potřebujeme ten prostor pro to vyjádření toho žáka. A když to zařadíme do běžné hodiny, tak určitě prostě časově nemůžeme počítat, že ty věci zvládneme. A všechno to chce čas. Je potřeba prostě čas, protože říkám, není to jenom o tom hraní, ale je to o reflexi. Například ze studenty děláme takovou aktivitu na pravdomluvnost, dá se to zdramatizovat, tři žáci odejdou, rozveduje do tří místností, jeden z nich dostane nějakou skleněnou misku, kterou kladívkem rozbije, pak se sejdou a probíhá jakési soudní přeličení, oni se různě lidi doptávají a tohle to celé trvá třeba půl hodiny. Ale stává se mi běžně, že 45 minut je vedená reflexe a velmi silná reflexe o tom, zda pravda má v dnešní době smysl, nemá smysl, na čem stavět a tak dále. Takže já bych jenom tady k tomu chtěl říct, že
nepodceňujme ten časový prostor, jinak skutečně žáci ty sociální dovednosti těžko nacvičí. Já tady budu samozřejmě prezentovat zkušenosti ze střední školy, kde učím, ale učil jsem i 2 roky na základní škole, si teda dřív, a v podstatě chci jenom říct, že tyto sociální dovednosti se dají pak přizpůsobit, že? I s malými dětmi, dokonce takzvaná senzitivní doba pro sociální dovednosti je nejvhodnější v předškolním věku. A to je potřeba si uvědomit, že právě jestli jsou tady kolegové z mateřských škol, tak to je skutečně nejvhodnější doba pro nácvik sociálních dovedností. Myslím si, že i ten prostor se tam dá nějakým způsobem modelovat, stejně tak první stupeň základních škol. Takže odkazuju, že vlastně máme na těch stránkách www.etickavychova.cz zpracované učebnice od první třídy, včetně metodik pracovních listů od první třídy až do 9. třídy základní školy. Teď nově vyšly učebnice pro střední školy, které na těch stránkách nejsou, ale tak jsou v této prezentaci odkazy. Takže ten materiál tady je a proto ho můžete využít a tam uvidíte ty modifikace vlastně pro ty jednotlivé věkové stupně. Já tady jenom přeskočím, právě ve své doktorské práci jsem vlastně experimentálně ověřoval, když vlastně skutečně vyčleníme nějaký čas, kdy vlastně rozvíjíme sociální dovednosti, etické cnosti, tak vlastně k čemu dochází. Bylo to vlastně 5,5 roku, jsem vlastně experimentálně ověřoval 5,5roční experimenty, asi to bylo na nějakých 15 školách. A v podstatě se ukazuje, že vlastně hodně tady ta výuka pracuje s emocemi žáků, to je vlastně ta jednička, potom vlastně je to o motivovanosti, žáky to prostě baví. To se několikrát vlastně ukázalo, že žáci jsou velmi motivovaní. A potom vlastně, to ještě vrátím tady zpátky, tak sociální dovednosti se úplně neprokázalo vlastně zjistit, jo, ten rozvoj. A já to osobně vlastně nějakým způsobem interpretuju, že vlastně na rozvoj sociální dovednosti je potřeba delšího času. Jo, že některé sociální dovednosti se podařilo rozvinout, ale některé moc ne. A je to skutečně o tom čase, jo, který vlastně s tím žákem tady tomuhle tomu věnujeme. Takže tohle v té prezentaci je a já bych přešel dále. Tady je v podstatě nějaká definice, co to jsou vlastně dovednosti, předpoklady pro úspěšné provádění konkrétních činností za běžných podmínek, získáváme je zafixováním určitých operací, učením a procvičováním, prostě ty teorie učení jsou jednoznačné. A tady je další definice Světové zdravotnické organizace, to bych přeskočil. Nevím, jestli pak ta prezentace k dispozici bude, ale samozřejmě já ji k dispozici určitě dávám. V podstatě ještě, než přejdeme k té konkrétní metodě, tak vlastně jsou zde nějaké principy, kterými bychom se na začátku měli řídit, na základě nich bychom měli nějak jako definovat cíle. A to je vlastně první věc, přizpůsobení úrovni žáků. Jo? Že samozřejmě, pokud budeme nacvičovat sociální dovednosti, které oni už mají zvládnuté, tak je to nebude bavit. Pokud vlastně budeme zase nějaké těžké věci nějakým způsobem nacvičovat, tak je to zase pro ně velmi těžké a nebudou mít s nácvikem sociálních dovedností spojené třeba i pozitivní emoce. A potom by zde měla být nějaká systematičnost a právě se jedná o dlouhodobost. Jo? Že prostě v matematice, když učím žáka násobení, tak to násobení opakuju několikrát, prostě tu metodu. Ale třeba při nácviku sociálních dovedností se setkávám s tím, protože jsem lektorem a dlouhodobých kurzů, že vlastně použijeme jednu metodu, ten žák si tam něco procvičí a jdeme od toho pryč. Ale to prostě není o nácviku, to je jenom o jakémsi citlivění pro téma a vlastně ten nácvik musí být nějakým způsobem vlastně dlouhodobý.
To mapování, tak mně se určitě daří, když externě pozoruju vlastně žáky, na začátku vytváříme nějaké aktivity pro to, aby se žáci seznámili, a jsou samozřejmě práce v malých sociálních skupinách, jo, a tak dále. A tam si sleduju, jo, prostě, jak se žáci chovají, vnímám, jo, nějaké potřeby. Nominační technika spolužáků spočívá v tom, že vlastně rozdáme papír, ve kterém je napsáno, jo, v naší třídě, já nevím, umí spolupracovat. A teďka vlastně mají napsat, kdo umí spolupracovat. Může se ta nominační technika samozřejmě i obrátit, ale je potřeba s tím velmi citlivě nakládat. Proto třeba je úplně ideální, že pro nácvik sociálních dovedností je zde třeba třídní učitel, pokud má třeba tady tu oblast, je na to připravený, má třeba nějaké vzdělávání k tomu, tak je to určitě dobře. Samozřejmě špatně, když nemá naplněný úvazek, a tak mu dáme tady ten předmět, ať se s tím porve. No a potom je to sebehodnocení žáků. Mě se velmi osvědčuje, že vlastně nechávám přes form si třeba využívám, no vlastně, aby se žák sám hodnotil. Stejně si myslím, že k tomu dojdeme, že vlastně my pořád žáky hodnotíme zvnějšku, ale přitom podle mě nejcennější je, když se žák naučí hodnotit sám. Musíme ho samozřejmě k tomu přivést a myslím si, že určitě jste tady, kteří máte zkušenosti i s malými dětmi. Tak, ta systematičnost, tady bych chtěl ukázat, že my jsme v rámci etické výchovy, tak jak jsme ji pojali, tak vytvořili jakýsi systém vlastně nácviku a že vlastně začínáme od těch nejjednodušších sociálních dovedností, což jsou třeba mezilidské vztahy a komunikace. To si dneska ukážeme tady, hned jak přejdeme vlastně hned následující slide, jak teda ta metoda vypadá. A potom postupujeme vlastně dále s tím, že vlastně je tady třeba druhý stupeň, je to takové vystupování po schůdcích. Druhý stupeň je, že člověk by měl uchopit svoje sebehodnocení. Protože třetí stupeň je pozitivní hodnocení druhých. Nemůžu pozitivně hodnotit druhé, když neumím hodnotit pozitivně sám sebe. Takže já bych jenom chtěl upozornit, že vlastně na tom systému kolegové ve Španělsku, na Slovensku poměrně dlouho pracovali a na co upozorňuji, je, že nácvik sociálních dovedností by neměl být po nějakém brainstormingu, po nějaké koláži, ale mělo by to být vlastně nějaký prostě propracovaný systém, jo, prostě navazujících na sebe činností. Třeba jenom uvedu tady z těch 11 stupňů, tak vlastně třeba ta 6, 7, tam mi připadá jako takové jádro, to znamená empatie, že žáci se učí vcitovat do druhých a tak dále, proto je senzitivní období třeba právě dospívání. No ale zjišťuju, že měl jsem třeba ve třídě žáka, který byl velmi empatický, ale nebyl asertivní, neuměl si prosadit svoje oprávněné požadavky, nároky a vlastně došlo k tomu, že ten člověk se v té svojí empatii přimkl k partě, kde se snažil těm ostatním pomáhat, ale ta parta ho vlastně stáhla, jo, prostě do nějakých závislostí a tam jsem viděl vlastně to, že právě bylo to rozvinutí vlastně té osobní asertivity. Je to jakási moje interpretace. Takže na toto bych chtěl samozřejmě upozornit. Tak, tady máme právě ty učebnice, máme tam tedy ten odkaz, který doporučuji, využívejte, jo, proto jsme to dělali, bylo to v rámci samozřejmě projektu, který byl tehdy vyhodnocený, myslím, že v tom roce, že to bylo pět nejlepších vlastně projektů podpořených Evropskou unii, takže jsme natáčeli něco pro Českou televizi a v podstatě jsou to tedy ty učebnice, etická výchova, 8. až 9. třída, říkám, je to od první, vždycky je to po dvou ročnících. A potom je zde osobnostní a etická výchova, tak jsme to nazvali pro střední školy. Takže je to v podstatě, jsou to jenom aktivity. To znamená, že vlastně snažíme se nemluvit tolik o teorii, ta tam je, to ukážu za chvilku, jak se vlastně utváří,
ale v podstatě je to o tom, aby si žáci zkoušeli, aby si žáci zažili a tak dál. A třeba pro, i když je to pro střední školy, tak si myslím, že 8. a 9. třída by i ty středoškolské učebnice mohla využít a je tam třeba, dost věnujeme se taky aktuálním problémům a to je třeba o tom, jak se učit, nějaké metody, jo, učení a tak dále, takže skutečně se snažíme o takový jako komplexní přístup. Tak, tady jsou fáze nácviku sociálních dovedností a já bych zase vtáhl Prokopa a Verču a chtěl bych se zeptat, my jsme teda začali, že jo, na začátku tohoto školního roku nějaký ten nácvik sociálních dovedností dělat, byla to komunikace teda, a Prokope, přineslo ti to třeba něco, jakože když je taková hodina, kde ty se můžeš na to soustředit, něco nacvičujeme a tak dále, tak jako, jak to třeba tak zpětně po tom půl roce třeba hodnotíš? Jako, mně se určitě na ty nácviky různé líbily, protože vlastně jsme dělali spoustu různých aktivit, které vlastně nám pomohly. Já jsem teda jakože nikdy mi nenapadlo, že vlastně komunikace může být tak důležitá pro vlastně pro celý život. A až potom, co jsme vlastně vytvořili ty nácviky a vlastně i to, že jsme si rozebrali různé stránky té komunikace, že vlastně není jenom slovní komunikace, ale že může být i neverbální a různé projevy komunikace, že jsou velmi důležité. A právě se mi asi nejvíc líbilo to cvičení, které jsme dělali, že jsme vlastně se střídali různé kdyby vlastně pozice při té komunikaci, kdy vlastně například napřed jsme seděli naproti sobě, měli jsme nějaký oční kontakt, pak jsme seděli zády sobě, kdy jsme vlastně byli bez očního kontaktu, takže jsme vlastně jenom slyšeli, co nám ten daný člověk říká, neviděli jsme tu neverbální komunikaci právě, což bylo velice zajímavé, takže já to hodnotím pozitivně a jsem rád, že se něco takového do toho školství, do toho vzdělávání vneslo, protože mi to tam asi jakože dřív chybilo třeba na základce, že to bylo takové bez toho škodné. Děkuju. Verčo, co ty? No tak já souhlasím s Prokopem, že když si to vyzkoušíme prakticky, tak si to určitě zapamatujeme líp, než když jenom posloucháme teorii. A právě u té aktivity, kterou Prokop zmiňoval, to střídání těch pozic, tak já jsem si u toho uvědomila, že mnohdy se cítím při tom rozhovoru třeba i nepříjemně, že mi to není příjemné. A právě tímto jsem zjistila, čím to je, že třeba na toho člověka špatně vidím nebo špatně slyším. A občas to mám i podmíněné, že si to neuvědomím. A vlastně, když jsme si to pojmenovali a vyzkoušeli si to, tak jsem vlastně zjistila, čím to je a potom to můžu zlepšovat, že třeba se na toho člověka budu víc dívat, víc mu naslouchat. A tím, že jsme si to pojmenovali, tak se v tom dokážu teď zlepšovat. Super. Tak my tady máme vlastně tu metodu, kterou bych vám chtěl představit, tady zhruba v 4 hodině 20 minutách. A v podstatě ta metoda spočívá ve třech krocích, které jsou vždycky proložené reflexí. Já reflexí se nebudu dneska zabývat, protože to je na samostatný webinář a možná už takový webinář někde proběhl. Reflexí se hodně zabývám, takže třeba do budoucna, když někdy bude zájem, že to nějak zaujalo, tak můžeme se třeba vrhnout na reflexi. Nicméně, ty tři části jsou kognitivní senzibilizace. Znamená to, že vlastně my potřebujeme žáka pro to téma citlivě. Jedna z těch metod, my si za chvilku ukážeme celou řadu metod, tak jedna z těch metod právě je nějaký zážitek, nějaký aha efekt, kdy v podstatě máme cíl, samozřejmě třeba ta neverbální komunikace a vlastně ti žáci něco prožijí a my, a je to zajímavý zážitek, protože chtěl bych podotknout, že jezdíme občas po školách a tak dále. A ono totiž nácvik sociálních dovedností je jednak zábavný, když se dělá dobře, ale může to být pěkná potrava pro žáky, když se to nedělá dobře. Proto na prvním místě je potřeba ty žáky získat pro to dané téma. To je ta kognitivní senzibilizace. Za chvilku ukážu konkrétní metody. Pak vždycky samozřejmě reflektujeme. Druhá fáze je nácvik ve třídě. My prostě potřebujeme ze žáky tu danou dovednost nacvičovat ve třídě. Je to právě ta dlouhodobost,
opakovanost, přiměřenost vlastně žákovi, a to jsou základní vlastně didaktické principy. A potom vlastně zase zreflektujeme samozřejmě tvých zkušenost, tvých zážitek, a potom vlastně je transfer do reálného života. Kdy zase žáci dostávají nějaké aktivity k tomu, aby vlastně si to, co zažili na hodině, tak vlastně propojili s reálným životem. Vím, že kolegové na Slovensku třeba uvádějí takový příklad, že na jedné škole se ve třídě nacvičovali ve třídě pomoc druhým lidem a věnovali tomu celou dvouhodinovku, jak byli všichni z toho spokojení a nadšení. A žáci pak vyšli před školu a tam byl starý člověk, který tam tuším, že upadl, už nevím prostě, ale potřeboval pomoc a většina těch žáků ho obešla a šla prostě dál. A to je právě důležité, že vlastně ten nácvik sociálních dovedností by neměl zůstat jenom ve třídě, ve škole, aby žák neměl dojem, že je to jenom prostě záležitost školy, ale je to vlastně i o tom přesunu do toho reálného života. Ta poslední věta, že po každé reflexi následuje závěrečné ze všeobecnění, znamená, já se tady budu snažit něco ukázat, ale znamená to, že vlastně není první teorie, ale vlastně je první zážitek a zkušenost, která je reflektovaná, a teorie je vlastně ze všeobecnění. Jo? Je vlastně takovým jakoby závěrem, kdy prostě my poukážeme, já to třeba dělám buď tak, že při té reflexi samozřejmě musíme poslouchat žáky a musíme to nejprve taky samozřejmě učit, protože se někdy bojí svoje názory vyjadřovat, ale když se to naučí, tak už to je prostě pro ně běžné a v okamžiku, kdy učitel řekne svůj názor, tak ten samozřejmě platí a oni už se nechtějí zapojovat do diskuze. Takže značím si určité prostě inspirativní myšlenky, pak dělám nějaké zhrnutí a mám i také připravenou nějakou krátkou teorii, kterou jsem si vlastně vytvořil na základě cíle, s jakým vlastně tu danou aktivitu používám. Takže teorie není první, ale teorie je vlastně jakýmsi zhrnutím, jakýmsi závěrem, jakýmsi pojmenováním. Tak, a tady jsem jenom chtěl uvést, že vlastně nejrůznější metody, které můžeme využít jak v první, druhé, tak třetí fázi, tak asi jsem našel jakoby největší rezervuár tady u pana Roberta Čapka v moderní didaktice, lexikovýukových a hodnotících metod. Neříkám, že nejsou jiné a lepší a tak dále, ale já tady s touhletou vlastně didaktikou poměrně rád pracuju a tak je to jenom taková vlastně inspirace. Tak, pojďme tedy k senzibilizaci. Tak, senzibilizace, jak jsme řekli, že je to o získání pozornosti a motivaci pro dovednost. Jsou tady nějaké způsoby, dejme tomu, jsou to nějaké obecnější metody, jak můžeme tedy senzibilizovat. Tak první je, že vlastně vyvoláme nějaké zamyšlení. My se za chvilku dostaneme tady k těm fotkám, takže zase si ukážeme, určitě taky s tím pracujete, z karty, z příběhy. A potom třeba příběh, čtení příběhu. Někde jsem četl, že v dřívějších dobách se etika vyučovala na základě příběhů, takže určitě čtení příběhu. Komu se někdy stalo, takže sdělování nějaké příkladu dobré praxe. Filmová ukázka, k tomu máme třeba ty pomůcky agenta Kixe, takže doporučuji zase na těch stránkách www.etickavýchova.cz, tak tam najdete i ty jednotlivé příběhy agenta Kixe. Vyhledávání na internetu, v časopisech, nebraňme se tomu, jo, i v našich učebnicích se snažíme vést k tomu, abychom ukazovali žákům, že na internetu se dají taky informace vyhledávat. Nějaký zážitek, jo, třeba nějakou zkušenost s krabičkami. Pracovní list, kvíz, střížovka, anketa. Vlastně možná, že znáte karty z příběhy, jo, tady pro všechny, tak já rád pracuji tady s těmi fotkami a v podstatě moji studenti dostali za úkol vyberte maximálně 3 fotografie, které vlastně vám symbolizují komunikaci. Takže to je takové první citlivění i pro rozvykládání, tak Verča je teď, myslím, že na řadě, tak Verčo, jaké fotografie vybrala? Já jsem si vybrala 3 fotky.
na první fotce, nevím, jestli to jde vidět. Já to tady ukážu. Tak je vlastně řeka a na ní plují dva lidé na lodi a pro mě to symbolizuje, že když jsou dva lidi při komunikaci nebo při jakémkoliv vztahu, tak je potřeba, aby do toho oba vkládali stejnou energii a stejnou sílu, protože jakmile by jeden začal vkládat víc energie, víc se snažit, tak by ta loďka začala zahýbat, protože by pádloval víc. Takže podle mě je hodně důležité, aby ty síly byly vyvážené, aby někdo tomu nedával všechno a ten druhý naopak nic. Potom tady mám obrázek klíče. Ukážu obrázek klíče. Protože i když je to těžké, tak podle mě každá komunikace má tu klíčovou dírku, akorát my k ní musíme najít ten správný klíč. I když si myslíme, že s nějakým člověkem se nikdy nedokážeme shodnout, tak pokud najdeme ten správný klíč, tak podle mě to jde a myslím, že je to reálné. A na třetí fotce tu mám dvě děti, jak spolu staví hrad. A já si myslím, že ty děti, když spolu ten hrad stavili, tak se museli dohodnout a museli se shodnout a museli určitě hodně kompromisu do toho své díla vložit, jinak by to podle mě nefungovalo. Takže je to hodně o tom kompromisu a shodnout se, že někdy ustoupím a někdy si zase musím prosadit svůj názor. Děkuju. Co ty? Tak já jsem si jako první obrázek vybral vlastně klávesnice. Fotku klávesnice, ano. To je vlastně, mě to symbolizovalo a evokovalo to, že to vlastně je takový, byl by si obecný nějaký symbol té komunikace, že vlastně tomu využíváme i v dnešní moderní době, k tomu už často, možná i více, využíváme vlastně počítače a různé tady ty moderní technologie, což je dobře, ale taky mi to evokovalo velké nebezpečí právě té internetové komunikace, na které si jakože musím dávat pozor. Takže to bylo takové jakože asi první obecné. Tak druhý obrázek, to jsem si... To nevím, jestli můžeme ukázat, ale vůbec teda. To jsem si vybral pivo, nebo obrázek půl litru piva, kdy mě to vlastně evokovalo to, že asi je známé to, že se nejlíp komunikuje u něčeho dobrého, tak právě asi nejvíc komunikací a diskutací se vede u piva, což je takové evokující právě tu komunikaci, kdy vlastně nás to pivo, nebo pro nás s Verčou něco dobrého, jinšího samozřejmě nealkoholického, tak nás vede k dohodě anebo nějakému společnému příjemnění té komunikace, když vlastně i spolu nesouhlasíme, tak pro nás může být příjemné u toho mít něco dobrého. Takže to je taky velký symbol komunikace. A třetí tady mám obrázek včel. To mi evokovalo vlastně první spolupráci, že vlastně ty včely jsou pilné a pro tu práci musí se nějakým způsobem mezi sebou domlouvat a komunikovat. Takže si myslím, že vlastně ta komunikace je velmi důležitá pro to, abychom mohli něco vytvořit. Takže my musíme vlastně, měli bychom správně a dobře komunikovat mezi sebou, abychom vytvořili nějaké velké dílo, které vám může pomáhat dál. Super. Já se přiznám, že jsem trochu porosil, už tady trochu vytáhl ten půl litr. Někdo můžeme říct, že to není moc didaktické a tak dále, jsou to oficiální karty, které já samozřejmě respektuju, karty s příběhy, ale na druhou stranu otvírají se určitá témata a člověk vhodnými otázkami, proč vlastně dávat hlavu do písku, když víme, jak ty naši žáci a tak dále žijí a právě to může být docela zajímavý způsob jako otevření i debaty, i diskuze, která má i někdy nějaké vlastně vedlejší důsledky. Tím ale chci říct, že oba dva jsou poměrně slušní, si myslím, takže určitě to hledali nějakou symboliku. Krásná věc je, že místo tady těch karet, tak zadáme rýži, dáme každému do dlaně a na barevný papír mají vytvořit symbol komunikace z rýže. Je to super, jo, protože vlastně je to takové antistresové, může se využít určitě jiný materiál, jo, a tak dále, takže tohleto je jedna z možností. A následně vedeme reflexy. Já tady na začátek se svými studenty, staršími studenty,
tu reflexi vedu třeba tím směrem otázkou, samozřejmě otázka otevřená, ne uzavřená, jo, uzavřená by byla, uvědomili jste si něco při aktivitě, tak ano, ne, jo, ale debata se nerozvíjí, takže co jste si při aktivitě uvědomili. A moje zkušenost je, že nejprve právě jdeme po té kognici, po myšlení, představách a tak dále, než po emocích, protože zjišťuju, že mladí lidé velmi neradí o svých emocích mluví. Takže proto právě ta otázka směřuje, uvědomili, co to vás vyvolávalo, jo, prostě a tak dále, než jak jste se třeba cítili při té aktivitě. No a právě třeba mám připravené na začátku to zobecnění, využil jsem tady od kolegů ze Starého Města, kteří to měli v rámci své šablony. A v podstatě, ano, jak je napsáno, že ty procenta se můžou lišit, ale víme, že skutečně verbální komunikace je o 10% a někdy i méně a komunikaci drží neverbální. Paraverbální znamená, to jsou prostě rychlost komunikace, rychlost řeči, pomlky, jo, a tak dále, a tak dále. Takže tímto si vlastně připravujeme vlastně půdu, žáky nějak senzibilizujeme vlastně k tomu tématu komunikačních dovedností. Já tu mám třeba ještě další, tady mám třeba velice hezký příběh z příběhu pro potěchu duše, je jich celá řada a tohle to je o tom, jak dva vrabčáci, že jo, se hádají, protože jeden vidí listy z hora a ty jsou zelené a ten druhý z dola a ty jsou bílé a až se málem poperou, tak zjistí, že oba dva mají vlastně pravdu. Takže přečteme si třeba tady tenhle ten příběh, dokážu si pro menší děti představit nějaké pohádky a tak dále. A otázka samozřejmě zní, na co chce příběh poukázat a potom třeba se bavíme o tom, jak předcházet komunikačnímu šumu mezi lidmi, takže to už je zase nějaké ze všeobecnění, je to nějaká teorie, kterou najdeme v psychologických učebnicích, jo, a tak dále, a tak dále. Takže tady jsem jenom chtěl ukázat, jakým způsobem se dá tedy dělat ta senzibilizace. Můžeme využít filmovou ukázku, tady máme tedy toho agenta Kixe, kterou najdeme i na YouTube, anebo nějaký zážitek, činnost, to už tady oni oba dva popisovali, že vlastně jsou ve dvojici, buď zadám téma, nebo mají téma volné a mají si vlastně popisovat svůj nějaký zážitek. Nejprve sedí proti sobě, a pak sedí vedle sebe, jeden stojí, druhý sedí k sobě zády a v podstatě sami jste viděli, že dělali jsme tuhle aktivitu před půl rokem a oni si do dneška ten zážitek pamatují, dokážou si z něho něco vyvodit. A my jsme si tam, že jo, odkazovali i na tom, že to jsou situace vlastně ve škole, že jo. Když sedíte k sobě zády, což bylo velmi nepříjemné, tak jak to vlastně rukopis souvisí se školou? Co jsme si tam uvědomili? Já si myslím, že to docela dost souvisí se školou, protože mě se upřímně, já u toho to jsem narazil na to, že mi vlastně hrozně nepříjemné to, jak třeba je uspořádaná lavice, jak jsou lavice uspořádané ve třídě, že vlastně tam je to uspořádané pro, dalo by se říct, jakože toho učitele, aby jakože vyučoval, ale není to už uspořádané pro ty žáky, aby se nějak cítili komfortně, protože třeba někdo, kdo sedí třeba ve druhé, ve třetí lavici, tak nemá přehled o tom, co se děje za ním. A pro mě je to občas jakože nepříjemné a právě jakože se velice rád otáčím a komunikuji samozřejmě s ostatními, co sedí za mnou. A to pak tomu učiteli není příjemné, ale právě myslím si, jakože jsem vlastně poznal tu realitu toho, až když jsem si to uvědomil při té aktivitě. Takže ta aktivita vlastně vedla k tomu, že jsem si uvědomil spoustu realií z života. Ale do té doby jsem to vlastně nějak si nespojil s tím. Verčo, my jsme třeba, že tam je i ta pozice, že se sedí naproti sobě. Jak třeba tobě ta pozice vyhovovala, nebo co si okolo toho vzpomínáš? No tak, když jsme seděli naproti sobě, tak pro mě to bylo úplně nejpřirozenější a asi nejlepší, protože jsem vnímala nejvíc
věcí, jak se ten člověk dívá, pohled očí, co říká, jak u toho třeba hýbe rukama, nebo jak se u toho usmívá, že jsem vnímala mnohem víc věcí, než když jsem na toho člověka neviděla a tím pádem jsem si tu neverbální komunikaci spojila a dokázala jsem mnohem víc pochopit to, co on mi říká. Super. Tam akorát se pak upozorňuje, že když jsme naproti sobě, tak tam třeba nelze úplně unikat očima, takže to pro někoho může být takové zatěžující a proto se uvádí, když jsme třeba výchovní poradci a tak dále, vedeme třeba i nějaké závažné rozhovory, tak je dobré sedět jakoby přes roh stolu, že, jo, že vlastně vidíme na sebe, ale můžeme také vlastně těma očima jakoby prostě těkat a unikat, že nám něco nepříjemného. Tak to jsou věci, které se vlastně zažijí, reflexí se k ním dostaneme, zobecníme je. Tady máme potom pracovní list, to je zase jak přežít v poušti, možná, že to znáte, když si je to život bez závislosti, vytvořili takovou jako super aktivitu, využíváme to, to jsme se studentama nestihli, využíváme to potom pro skupinovou komunikaci, oni mi tady říkají, že jste to pak dělali s mojí nástupkyní ve třídě, takže tady se právě dá spousta věcí rozkrýt a já jsem tam třeba pak tu reflexi, aby to nebylo pořád jenom o otázkách, takže rád dělám, že vlastně je to třeba, to je zážitek třeba na 2 hodiny, jo, a potom oni reflektují, že ve skupinách vytvoří třeba živé sochy a těmi živými sochami vyjadřují svůj zážitek třeba z aktivity, tak ještě to třeba může být takovýmto způsobem vlastně uchopené. Tak, teď se dostáváme k nácviku sociálních dovedností ve třídě, jenom tady k tomu, aby to nebylo, že se mi tam zopakoval nadpis. A v podstatě tady jsou nějaké ty složky sociálních dovedností. První věc je, že vlastně, aby se vůbec žák učil vnímat tu situaci, to znamená, že vlastně má použít tuto dovednost a ne jinou, má reagovat třeba asertivně, nebo v této situaci má jednat empaticky. Takže je to skutečně o tom, že vůbec žáky učíme vnímat situace, to znamená, že klidně už nácvikem sociálních situací ve třídě a dovedností ve třídě je, že vlastně třeba máme nějaké fotky a teďka se bavíme o tom, jak by tam bylo dobré reagovat a td. A potom vlastně ta druhá fáze je, že vlastně, když zavnímáme, tak vlastně se učíme chápat, jak tedy má to jednání dále pokračovat. Pak samozřejmě se učíme vyjadřovat, protože většinou sociální dovednosti jsou doprovázeny verbálním anebo prostě neverbálním projevem. Samozřejmě neverbální projev je spontánní, ten se nějak nedá až tak moc nacvičovat, ale třeba dá se nacvičovat podání ruky, aby vůbec žák zjistí, že podává leklou rybu, že jo, takzvaně, a prostě, pardon, učí se s tím nějak pracovat. Pak je zde tedy to samotné jednání. Tak, my jsme spolu dělali metodu nácviku vlastně sociální dovednosti komunikace. Žáci si připravili 2minutový výstup, pak ten svůj výstup přednesli před třídou a dostávali zpětnou vazbu. Takže učili se nějaké prezentace, tím prezentačním dovednostem, ale co bylo dlouhodobého a opakovaného, tak se učili dostávat a dávat zpětnou vazbu. Já bych se chtěl zeptat Verči, asi na tu aktivitu si pamatuješ, sama ten výstup měla, jak to teďka zpětně hodnotíš, co ti přinesla třeba ta zpětná vazba, jak ses na to případně připravovala. No tak tato aktivita mi přišla hodně dobrá, protože jsem si u ní strašně moc věcí uvědomila a při tom samotném výstupu jsem samozřejmě měla velkou trému, a stála jsem před tabulí, takže to bylo pro mě takové nekomfortní, protože mi to v hlavě evakuovalo zkoušení. Ale bylo to dobré, protože vlastně všichni seděli a poslouchali mě, takže já jsem měla prostor jim vlastně říct to, co já chci.
A i potom ta zpětná vazba, jsem si uvědomila hodně věcí, co třeba bych mohla zlepšit, nebo co se mi úplně nepovedlo. Díky. Prokope, třeba ty, když dával, vím, že ty jsi dost dával zpětnou vazbu druhým, jaké to pro tebe bylo? Jako, přineslo ti to něco? Naučil jsi tam něco? Tak já jsem si vlastně díky tomu, že jsem se jakože soustředil opravdu na ten výstup, kdy vlastně ten člověk mluvil o něčem, co třeba já neznám, nebo my jsme měli to tak vlastně úplně volné téma, ve kterém jsme vlastně mohli stvárnit jakékoliv, cokoliv. Takže jsem některá ta témata ani neznal a díky tomu vlastně já jsem se soustředil na ten výstup a tím pádem jsem si všímal i něčeho, co se mi tam jakože nelíbilo, co bych třeba udělal já jinak. Ale zase na druhou stranu jsem si všímal i věcí, které třeba já nedělám a které mi vlastně pak pomohly se posunout, protože ten dotyčný to dělal třeba líp a zase jsem se od něho něco naučil. Takže vlastně to, že jsem dával a dostával tu zpětnou vazbu, tak bylo dobré v tom, že jsem se posunul dál. A že jsem i někoho posunul dál. Tak, blíží se nám konec, takže už to tak jako směřujeme skutečně ke konci. S tím, že na začátku samozřejmě pro dávání té zpětné vazby, tak žáky seznámím s nějakými zásadami a dost na tom pak dbám, aby vlastně se tomu učili, například, že mluví v první osobě, mluví za sebe, používají já věty, že tam se toho naučí spoustu, a potom, aby na prvním místě sdělovali pozitiva, takže to se taky naučí, a potom také, že vlastně mluví přímo tomu druhému člověku. My častokrát máme tendenci mluvit jakoby někomu jinému, ale prostě učili jsme se oslovit toho člověka, dát mu zpětnou vazbu. Samozřejmě žáci si vybrali, jestli chtějí zpětnou vazbu, nechtějí zpětnou vazbu, vlastně všichni tu zpětnou vazbu chtěli. A v podstatě téměř všichni z těch, kolik je vás ve třídě? 28. Z těch 28 žáků vystoupili. Je jasné, že to byla aktivita asi na 4 hodiny, ale myslím si, že právě tou dlouhodobostí, opakováním, samozřejmě teď by bylo dobré, aby, já nevím, třeba po půl roce jsme se zase vrátili ve vyšším levelu, jo, a prostě zase jsme tady ty komunikační dovednosti posunuli, ale je to skutečně o jakémsi systému a dlouhodobosti. Já jsem tady nedodal do té prezentace, nedodal jsem vlastně, mám takovou tabulku, kterou těm žákům dodám, co vlastně mají sledovat. Nejprve si to vysvětlíme, popíšeme, prvně proběhla nějaká senzibilizace a v podstatě takto se jim snažím i prostě pomoct. Já jako pedagog vždycky vystupuju až na závěr, na konec, jo, prostě části pozitiv a potom části, nenazýváme to negativa, ale jako část inspirace vlastně pro druhé. Tak a ta třetí fáze je tedy ten transfer do reálného života, tak samozřejmě nabízejí se reálné aktivity, to my jsme pak nestihli, ale třeba zadávám žákovi, my máme i studenty na internátě, takže o víkendu přijdete domů, máte dědu, babičku, běžte za nima a v podstatě třeba se jim snažte naslouchat nebo snažte se jim něco odprezentovat, jo, a vedu je potom k té reflexi, že když se vrátí s tou splněnou aktivitou, tak ji zase reflektujeme, říkáme si co a jak, co je vlastně potřeba. Zajímavá věc teda byla, když jsem zadal, cvičovali jsme zdravení, to je kapitola sama pro sebe, a žáci vyrazili do města tady u nás 30-tisícové Kroměříže a zdravili lidi, ale přišli s takovou negativní odezvou, že si ty lidi myslí, že si z nich dělají srandu. Takže jenom tohle to jsou potom takové zajímavé důsledky, které to může mít. Můžou sbírat citáty na různé téma, můžou vést interview, může být rodinné posezení. Jsou to metody, které můžou vtahovat celou rodinu. Ale také můžou vyhledávat na internetu. To bereme jako jakýsi ten transfer do toho reálného života. Tak, já mám rád citáty ještě. Tak jsem ho tak jenom volně na závěr dál, že být šťastný neznamená, že je všechno perfektní,
znamená to rozhodnutí užívat si života i přes všechny jeho nedokonalosti. To si myslím, že se sociálními dovednostmi hodně souvisí. Dneska mluvíme o wellbeingu ve školách, to je taky téma, kterému se velmi intenzivně věnuju. A je potřeba, aby trošku jsme tu atmosféru měnili. Je špatně, když naši žáci a stejně tak my učitelé se ze všech zemí OECD nejméně těšíme do školy, tak to je určitě škoda. A to shrnutí tedy bych viděl ve třech bodech. Myslím si, že sociální dovednosti se dají nacvičovat a je potřeba je nacvičovat systematicky, to znamená, je potřeba mít nějaký čas a je potřeba vystupovat v tom nácviku od jednodušších ke složitějším. K tomu nácviku je potřeba žáky motivovat nejprve a věnovat tomu dostatek času. A ten nácvik ve třídě, který probíhá, je potřeba převést do reálného života, pamatovat na to. Je dobré třeba mít i na nástěnce upozornění, že třeba tento úkol je, aby na něho nezapomněli, žáci si je můžou dát na tapetu, mobilu, do nějaké připomínky a tak dále. Určitě moderní technologie je možné využívat. A naposledy tady zmiňuji ten odkaz www.etickavýchova.cz, tam je přehršel nejrůznějších inspirací, metod a tak dále, tak budeme rádi, když je budeme všichni využívat, proto vznikly. Já vám moc děkuju za pozornost, nevím, jestli Verča a Prokop, že pozdě večer, tak jestli chcete ještě něco na závěr říct, tak i tady z toho, co jsme tak probrali, my jsme to moc nepřipravovali. Já si myslím, pro mě to bylo určitě skvělé doplnění těch hodin, že jsem se vlastně na to podíval i z té druhé stránky. Děkuji za to, že jsem tady mohl být, že jsem byl sem pozvaný. A to je asi všecko. Asi přeji pěkný večer. Co Verčo, ty? Tak pro mě to taky dneska bylo super, že jsem se na to, co jsme dělali už 3 měsíce zpátky podívala tak trošku s odstupem a trošku si to připomenula, co všechno jsme tam vlastně dělali. Díky moc a hezký večer. Na shledanou. Na shledanou.